Pražský hrad v Minecraftu. Ano, slyšíte správně. Sice většiní diváci, co koukají tady na tento kanál a na mě jako samozřejmě déle, tak ví, že ten Pražský hrad je už tady dlouho a že jsem ho postavil sám. A letí, co prostě jsou noví, tak neví, že existuje nějaký Pražský hrad v Minecraftu. Takže jdeme se na něj podívat, protože tohle je druhý díl naší nové série Hunger Curiosity, neboli hladová zvědavost. Což zvědavost máme každý a určitě je hladová. Takže, jak můžete vidět, jenom pak si řekneme o problému, proč je to tady takhle blbý a to uvidíte. Takže začneme asi tam, kde byste normálně se dostali, nebo kdybychom začali jako od začátku. Takže, první nádvoří Pražského hradu, jo, tak jo, tohle jsem stavil sám, takže jo, trvalo to 4 měsíce a pořád není hotový, takže fuj, to bude něco. Takže začneme. První nádvoří Pražského hradu je menší, ale je jako velké. Dal jsem tady tanky, je to Leopard 2A7, myslím, 2A7 nebo 2A6. A jako zdobí to tady, je to takový takové prostě hezký. Tady jsou naše krásné česko nebo československé vlajky. A tady máme zase vlajky hodně. A takový ten kamennou část tu zdi. Jo, první nádvoří je takový nic moc prostě. Jo, wow, amazing. Potom, když tady projdeme tunílkem, tak tady je druhé nádvoří. Tady má být ještě kaplička, kterou jsem nepostavil, protože jsem línej. Ale mohl bych udělat videa, určitě řekněte, pokud bych měl udělat videa teda o tom, jak stavím Pražský hrad, protože by to bylo tako zajímavý. Timelapse takový, jak stavím prostě Pražský hrad, hej, tak to si myslím, že by bylo dobrý. Takže určitě napište, takže tady má být kaplička, tady má být fontána a tady nějaká klec nebo co tady, tady na tom místě. No a dále můžeme jít sem. Tady se už dělá jako Pražský hrad, by vypadal nějak, ale já to udělám, jo, já to udělám celý nějak líp, protože se stala jedna věc. Já vám to ukážu rovnou teď. Jo, protože jsem na Warlord, tak se tady stala věc, že někdo mě hodně trolí, a vyměnil mi tady ty bloky za prostě růžový. Má to tady být hezký a teď mi to udělali takhle. Měl jsem tady hezký strop, jo, takhle hezký strop, to, nebo to vypadalo jinak samozřejmě, jo, já to tam pak udělám. Byl hezký, ale teď, protože jim to prostě takhle byl, takhle nějak hezký, tak nějak prostě, no nějak hezčí byl ještě. No a vyměnil mi to prostě a někdo, nevím, si dělá srandičky, že to je strašně vtipný a hrozně se směju, haha. To znamená, pokud ten dotyčný kouká, tak seš fakt trapnej a jako, jestli tohle budeš dělat do budoucna, tak se o tobě budou myslet fakt lidi, že seš pokud. Dobře, já proto mám teď malou chuť hrát Warlord a půjdu asi pravděpodobně hrát už nějaký minihry spíš jenom a tady ty věci. Nebo uděláme nový projekt, to jsem taky zvědavý, protože mě napadají celkem nějaký nápady, takže bychom mohli. No, ale tentokrát nějaký projekt, kde bude už jako víc zabezpečení kvůli tady těm trolům, jo, protože už je to šle. Třetí nádvoří Pražského hradu je to největší a zároveň podle mě i nejhezčí. Protože tady je katedrála svatého Víta, která není sice dostavěná tady vzadu, jako ten takhle to zaoblení, ale je hezká. Tady jsem už kusil, jak to bude. A jenom tady tu nejtěžší části, nevím, jak se tady těm věcem říká. Jo, tady je takový místečko, nevím, jaký to je místečko, ale je to takový prohlubení a tady bych udělal třeba i nějakou kavárničku, jo. To je takový dobrý nápad. Tunel a tady mám vchody. Tady mám jeden vchod, druhý vchod, tam mám třetí vchod, tady už jsou všude vchody. Jo, takže to je jako dobrý. A tak katedrála svatého Víta vypadá dobře, hele, jako proč ne? Zezadu to je takový, že mech, jo, nebo ta katedrála je zezadu hotová, ale tady to není dodělaný. A tady je prašná věž a tady už jako to je trošku takový rozestavěný, ale jako vypadá to dobře, takže jo. Dámy a pánové, dejte like, dejte odběr a my se uvidíme zase příště. Zatím, nashledanou.